Max je vlastně prvním nejstarším veletrhem, specializovaným oborovým veletrhem, a tím druhým je veletrh Salima, který jsme viděli o 5 let později, a proto tady slavíme vlastně 40. výročí vzniku. Je mi velkou ctí být tady při zahájení tohoto veletrhu, této Salimy, při takovémto jubileu. Já se přiznám, mám tady v těchto deskách nějaké podklady pro to, co by vám měl říci, ale já se přiznám, řeknu asi úplně něco jiného, než jsem původně zamýšlel říci. V další kategorii, a sice v kategorii cukry a sladidla, cukrovinky a čokoláda, je oceněný exponát med květový, pastový 130 gramů. Výrobce Včelko, společnost s ručením omezeným, vystavovatel taktéž Včelko spol s ručením omezeným. Dovolte mi, abych vám představil naši práci společnosti Včelpo. Zabýváme se šetrným a kvalitním zpracováním medu a ostatních včelích produktů. Nejen, že umíme kvalitně zpracovat jednotlivé druhy medu, jako je med květový lesní, lipový nebo akátový, ale do medu vmícháváme i ovocné šťávy, různé druhy oříšků a ovoce. Dále bych rád zmínil naše potravinové doplňky, jako je med s pylem, med s propolisem a med s mateří kašičkou. Jednou z našich novinek pro rok 2014 je med květový pastový, plněný do aluminiových sáčků s plastovým uzávěrem, který představuje revoluci v balení medu. Tento výrobek na jubilejním potravinářském veletrhu Salima 2014 získal ocenění Zlatá Salima.